já vás vítám v pořadí, já ani nevím vlastně u kolikátého, ale u moc tého dílu Dwarf Fortress. No, říkám moc tého, ne tak čtvrtej. Ale hele, jako bavíte se se mnou, pro mě je 2 plus 2 hodně. Tak, a jdeme na to. Máme už zapnuto, minule jsme tady hodně řešili armádu, cvičení a takovýhle věci. To cvičení, já asi nejsem jistý, že teď cviče, ale myslím si, že možná jo. Učí se, a to je důležitý. Tak. Víte, co potřebujeme, nějaký výcvikový zbraně, ale... To by to chtělo, to jsem nedomyslel maličko. Tak. Kde to bylo? Jo, tady. Tak, hele, tohle je potřeba. Tyhle cviční věci prostě musí být. Aspoň takhle, hele, pár ať jich udělají. A pak to vypnem samozřejmě, třeba budeme potřebovat nutně. Klasika, třeba potřebujeme furt ty vedu. Přijde mi, že toho dřeva spotřebujeme šílený kvanta. Je to pravda, no, hlavně protože tady děláme to uhlí. Tak. Je potřeba, když tady máme teda všechny ty rostliny. Tady, že jo, jo. Tak tady udělám taky dvě věci pomalu. Tohle je asi chlast. A chlastu máme dost, dobrý, ale dejme tomu. Nejme tomu už, není to žádná tragédie zatím. Někdo chtěl pomenovat určitě Tigrolev, ale kdo to je? Bart Ohustý. Tak se pojďme podívat. Tigrolev chtěl a určitě ještě někdo, já to vím. Honza. A Tarava. Tarava tam už je? On není. Tratavě, takže Honza a to by mohl být tenhle Jamsetter, ten se mi líbí. Tak, hlavně proto, že se bude určitě hodit, to je nějaká holčička 60. holinská, no výborně, tak Taravka, no. A Honza bude náš kameník, kamenice. Máme samý ženský, jo. A je tam. A je tam hoši. Počkej, ona je milice? Jo, je tam, no. No tak tož proč ne? Podstatně, že se učej, tak. Alert, jo, kam tady jsem trasáte. Teď máme trade, potom už dávno máme hoši, tak. Já bych potřeboval zjistit, ve starém Dwarf Fortress normálně prostě byla možnost, že vám chodili zprávy. Já tady nevím, tady to jsou oni totiž. Už to chápu. Jo. No jo. Work orders dá se fungujou. Baj oko tak, jak máj. Co tam v těch pedničkách je, ono to ukazuje, co to používá z work order, ale to mě nezajímá. Well, anyway, dobře. Tak, máme uhlí. Tady jsou ironbary, tady není nic, jasně. A tady asi nemáme uhlí, ale trošku ho uděláme, ale... To se dělá tady. Já. Ale já mám takhle pár uhlíčků, ono se nic nestane. Tohle už můžeme přestat dělat, jako těch výcvikových věcí už máme snad dost. Tak, hele, jenom pár, ať to máme. Tak, dobrý. To řešíme teďka teda otázky bezpečnosti hodně aktuálně. Železo na skladu máme.
ačkoliv to neznamená, že ho nemůžeme mít víc. To jako je, tohle se mi líbí prostě. Tak. Tohle je úplně výborný pato, takovýho železa tady to. Z toho si učurávám, nebudu vám lhát vůbec jako. Tak. Já se tady prokopou. A podívám se ještě, jestli tam se někdo loubejc tady třeba. Aha, aquifer, no jo. Dobrý, ok, uděláme tady prostě takhle několik výzkumných cestiček, ať vidíme, kde ten aquifer začíná. A zkusíme se mu nějak vyhnout, anebo zkusíme i jiné věci. Tak, ono totiž člověk to nesmí přehánět zase. Zjistíme taky, co tam je teda nakonec za kovy a za druhý kamene. No, jako ve vší upřímnosti, tohle to je prostě nudné křída. A tady začíná, jo. Aha, takže on bude skoro všude tady okolo, určitě už ten aquifer. Ale dobrý vědět. To znamená, že tam reálně pak můžeme někdy udělat studnu. Což si myslím, že je fajn, zkusíme tady, jak by to šlo, jestli tady třeba nešlo ještě projít, ale nemyslím si to. Ale železo, dobrý vědět, tak. Ten mikrolet tady my docela často využíváme. Ale zase je to tu hezký, musí to tu být trošku hezký, jo, neděláme tady normální důlníček, to tam hluboko už, jo. Ale tady to ještě chce mít maličko hezký. Úplně jenom lehce. Tak. Plus jako konec konců, třeba tady ještě najdeme nějaký kov. Tak. Krása. Moodstone, tak tady je permadstone. Ale to nevadí. Tady se ještě prokopem do železa, no to je nádherný. A nebo je naopak, ty schody mohly jít tamhle, že jo? Nešli tam, jasně. Tak co kdyby to šlo tudy? Ne. Dobře. A za mě svým způsobem pohoda. Můžeme tady udělat nemocnici totiž. Já bych tady udělal nemocnici, jako úplně normálně na férovku. Je to sice daleko. Je to jako výrazně hluboko, ale o co jako? Je to furt jednodušší, než tu vodu víc někam nahoru, teda mezi náma. Jak to vypadá s výbavou našich vojáků? Kažte mi equipment další. Jako jo, někdo něco má. Většina nic nemá teda. No. Dobře. A jak to? Že my teď moc nekováme. Může být hotový, ale já prostě nechápu. Bych tady normálně měl vidět ty věci. To je zvláštní. Jak ještě? Já to jsem nechtěl. A dobře, já taky to klidně udělali. Dobře, jsem lehce překvapený. A přemýšlím, jak se tohle sakra teda dělalo. Proč? A teď tady do té bedny vidím, že jo? Do jedních jsem viděl.
A to jsem jako dost jistý. No. Je tam ještě šutrák zatím, totiž podle mě. A možná, že i tady. Je tam, no. My musíme udělat jednu věc důležitou, totiž je na čas to udělat tak. Tohle je první věc a druhá věc, a to je taky dosti důležité. Chybí nám tady ještě jedno velmi důležité skladiště, tak. Tak. No, ono to půjde, lidi. My musíme ty kameny začít prostě zase svážet a vyrábět z nich něco taky. A když jsme u toho hodně lidí, se to tak jako nudí očividně. Já říkám, že bychom tohle mohli jako vyhladit tady tu část tvrze, protože to nějak vypadá. Ne, že bychom byli bohatý nebo důležitý, ale aspoň reprezentovat trošku můžeme. Tak, hele. No krása. Jako krása střídá nádheru. A zároveň, když jsme u toho, tak je na čase udělat taky nějaký bydlení propleps. Brzo ho uděláme. Propleps jako třeba taravu. Tak, co nějaký nobly? Potřebujeme nový? Milíš, kapitánovi, není potřeba, myslím, že jeď vaše zatím taky ne, to ještě v pohodě, tak. Ještě jsme malá výprava. Ještě se tím nemusíme tropit. Ano, zbylo tady nějaký uhlí. Tak, no. Jako mohli bychom dát work order na uhlí klidně, ale já to úplně nechci dělat, protože... Nebo jako jasně jednorázový work order a nebyl by to problém, ale... jak se na tom teda... s ekvipem začíná si dělat, jo, nikdo se zase něco vzal, je to dobrý. Tak, tady to určitě dokopou brzo. Já tam nechám, jestli to nastoupí, já jsem kokot, aha, nevadí. Nemám z toho radost, ale s tím se dá nic dělat, no, co to je za šutr? Dolomit, tyjo, počkej, to budeme dělat ocel jednou. Spousta železa, jako s tím železem. S tím železem se tady rozhodně nedělají srandu z nás. To vám musím ocenit. A jako ona zase, tuna železa není špatná věc. To si myslím, že se určitě shodneme. Tuna železa je tuna železa. Tak, view stockpile a repaint. Aha. No jejej. A mělo by to fungovat stejně, jasně. Tak, to se hezky naplní. A teď ta druhá věc. Tady uděláme skladiště na crafts, to znamená na věci, které časem hlavně budeme prodávat. Ale nejenom to. Finished goods a to je přesně ono. Tyjo, tak bychom někde měli udělat ale sklad na rostliny a já bych udělal někde tady. Tak, tady budou to 4 dílny rostlinný, který budeme potřebovat časem. A když říkám časem, tak myslím vlastně překvapivě brzy. Třeba sem. Tohle je takový správně ostrý patro, to se mi líbí, tak. No tam je věcí, ty vado. Krása, hoši. A proč ty magy nemáme tady, mi řekněte. Protože je tady máme. Výborně, tak si nemám na co stěžovat. Takže, rocks. Hele. Já říkám, udělejme ty, to je potřeba, počkej, nebo jugy, já teď nevím. Jedno z toho se dá použít ve skladech a já bych to možná měl udělat ve velkém. A teď si nejsem jistý, musím se podívat.
uděláme asi. Asi jo, hele. Tak, opakovat. Krása. Ale jo, tak dobrý. Dělám asi nějaký ty potíky, protože proč ne? A co nějaký ty šutry taky zpracujou, totiž víte. A tady necháme dělat dveře znova. A to je dobrý, a postavit pár uděláme. Tak prostě musí se teď zahájit jako velká, velká aktivita. A zkusíme ubytovat i ty jako nový příchozí. Jo, tady chceme sklad na všechno, co souvisí s látkama. To bude fajn, uvidí zase. Leather, sheets, klot, tak. Krása. O, to máme uhlíčka, to máme uhlíčka. O, jej. No, a pak koukám, že máme šéf. Lidi, já nemám nahrávat takhle pozdě. Safe. Jo, safe máme, ne šéf, ty vado. Gregure, ty seš taky retard. No, já vím. Já vím, není to zase taková novinka. Lidi to nešokuje. Ale je dobrý to aspoň trošku vědět. Tak. O Gegrutáriu, že jsme trošku postižení občas. Právě spadla Wolfrotres, ne? Možná ne, už to jde tak, jo, krásný. Hodně jsem se lek. Je to prostě jediný blbý kámen, to je strašný. Wow. Jo, Rozumím. No, nádhera. Nádhera, jo, dobrý, tak. Zároveň... Jo, ještě pár beden, bedny jsou dobrý. Tak, bedny jsou potřeba. Tady mi řekněte, jak to vypadá. Nějaký máme tady, jo, potíky. Ohoho. Ale krása střídá nádheru, děcka. To je dobrý, to je dobrý. Máme semínka, máme spoustu semínek. Jak musí na tomto pole naše tady jako dobře. Není zase to, a proč není zase to? Možná už je posklizní. To je možný jako. Tak a pak. Půjdeme na to a to bude přesně ono. Vyrobíme spoustu, ale spoustu figurínek. Je, to bude hezký. To bude moc hezký. Tak, ty dveře oni dělají, nebo budou je dělat. Tady ten sklad musím trošku rozšířit, jak to je na prd. Tak, ale nádhera. Přijde vám taky, že je to nějaký hektický teď. Takže loom, ano. A jo. Tak. No lidi, nádhera. Jo, tady je to teď hezký. Tady se mi líbí. Úplně, a víte co? Tak, ale ty zakladatelé teda to jaký chvíli už čeká, jako buďme fair. A řekli jsme, že taky zařídíme bydlení pro plebs, takže pojďme na to. Tady nevyjde chodba, já jsem blbej. Nevyjde úplně v pohodě, dobrý. Už jsem se lek, že jsem horší než jsem.
něco málo. Hele, plebs nepotřebuje jako úplně ty nejlepší věci, jo, ale i tak na ně musíme v naší trpasličí společnosti trošku myslet. Tak, to znamená tak. No, budu mít menší pokojíky, ale budu je mít. Ale pořád jsou trpaslíci a to se cení. Tak. Ať nemusí všichni spát v tom blbým dormitáři, to je ošklivý od nás. Vím, že to nevypadá, ale tomhle se říká, prosím vás, ve Dwarf Fortress postupný, pomalý, ale jistý pokrok. Ta nemocnice je taky důležitá, taky bych se neměl pomalu vrhnout mezi námi děvčaty, teda jako ne, že ne. Tak, tak, nádhera. O té věcí, to je úžasný. Jugy tam dávaj, tak to už nebudeme dělat, tak. Tak, na tomhle prosím dělejte, co ty dveře. Jakože bych dělali hodně, to rozhodně ne, jsou dost pomalý mezi náma. Kostky ještě budeme dělat, to je vončo, hoši. To je vončo, ať se nenudíme. Tak. Teď jsem velice smutný, ale nedá se nic dělat, no. Jak je ta druhá farma na tom? Už se tam farmařil někde. Sweet body teď bylo, takže bude růmíček. No to je dobře. To není přece špatně, že jo? Tak. Steel butcher, tender, kitchen, farmer, hive. Tohle potřebujeme. A jo, my musíme vyrobit, no jo. Ježišmarja, to mě mohlo napadnout. Dokonce i mělo možná mezi náma. Ty, a kde jsi to dělal? Já myslím, že tady. Tak možná tady. Jas, tak krása. Takhle jsem to chtěl teď udělat, to je ten problém. Proto to nedělali. Tak, hele. Tak, no já si myslím, že hezký. Ještě pár postelí, to je jasný. Super, jsem rád, že máme to uhlí. A nějaký železo zase musíme udělat. Tak, makejte, dokud můžete. Šutry se převážejí, takže i to je tak nějak trošku úspěch. Goblin Sword jsme na návštěvě, no dobře, no. Jako nebudu mu v tom bránit, že jo. To zase nejsme kokoti. Tak, a tady bohužel chceme teda volit, chceme limestone-ový dveře jenom na tohle. Ty mikrolínový máme na jiný situace. Tak, hele. A ono se to postupně zvládne. Já se zase tak úplně nebojím. Tak, farming, ano, a tohle. No jo. Ale lidi budeme mlejnovat, to je úplně dokonalý. Nemáme moc síla. I am not happy about it, ale nezdá se mi, že by ty kluci nějak jako dělali to, co mají tady. Tak se sbírejte, co se dá. Tyva, to je čoklu. To je strašně čoklu, moment. To je příliš velká čoklifikace, takže hoši. Tak, jednak teda musíme udělat řezníka.
Protože omlouvám se tady naši... Je, to jsou slepice. Ne. Slepice ne, slepice jsou fajn, ale tohle. Na kočky bacha, ty a to je štěňa, tyžiš, to je... Ty psi jsou úplně sexuální maniaci mezi náma. A já bych potřeboval, aby oni je teda šli cvičit. To se někdy dělalo, ale ne, to počká, to počká. Radši pojďme vyřešit toho řezníka, že jo. O tom by klidně obejdlo v kuchyni, s tomu asi nebráním. Bude tam trošku bordel, ale tak jako lidi, hele. Když se kácí les, tak létají třísky. A kdo tvrdí, že ne, tak nikdy nekáce les. No, hele, nádhera, úplná krása. Tak. Máme work order na jídlo, nebo nemáme? Já si myslím, že jo. Jo, máme, dobrý. Takže je to pohoda. Ale toho jídla moc nemáme teda mezi náma. Myslím, že to bude hodně těma čoklama. Tak, v kasárnách koukám, nikdo moc netrénuje, tak jo. Ale tak hoši. Co máme on? Že nejde, někde šli cvičit ty zvířata, já vím, že jo. Nikdo mi nevysvětlí, že ne. No, jasně, že ne, no. Ach jo. No to jsem blázen. Jako... Jak to už... už to vidím. Už to vidím, ne, nevidím. Ach jo, počkej, moment. Tak, tohle jsem chtěl totiž udělat. Jo. Výborně. A teď tady. Ale já prostě se nevím, jak se to dělá v tom novém UIčku, pane bože. Snaha byla velká, ale... Jako dobře, no, tak snad se aspoň sežerou ty zvířata nakonec. Už se kuchá, budeme mít maso. No jo. Ježíš, takových dobrot. Budeme moct pracovat i s tím, s výtečem, nevýtečem, já vím, že nevýtečem. S... Ach jo. S můžeme a takovýhle srandy. Což mě vede k tomu, že ano, tady by se dalo pracovat s kůžema. Hezký, tady se maká. Tady se maká. Tady se ještě taky maká, ale uhlíčka už moc nemáme, ne? No. Tady to třeba, jako budeme to muset dovážet, no. Budeme to muset dovážet, totiž víte. Tak, a tohle bude asi poslední, co dneska uděláme. Dneska nemám úplně tolik času a nepotřebujeme to bohužel udělat takhle, no. Tak, doděláme tady tu část bydlení pro naše chudší spoluobčany. Tak. Až jsem to tady někde podělal. Nebo taky ne. Asi dobrý, tak jo.
tady hoši ale by mohli dostat konečně vlastní kabinety. Ale moment. Z Limestone, tak. No, za mě je to hezký. Jídlo se nám trošku rozmohlo s tím masem. Máme co pít, máme semínka, je to vlastně docela pohodička. So far. Tak jdeme na to. Done, yes. Takže kdo nemá pokoje? Tak. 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 Pomenovaný by měl být první, ale takže Patun má konečně bydlení. Tarala. Honzinu dáme sem. Tak. A ještě teda zbytek. Tak. Jako není to úplně zatím pro všechny. Ale pohli jsme s tím. Aha, teď jsme někde vyndali Patona, že jo? Je, Paton má manželku. O, hustý. Tak to jim přeju, teda normálně. Tak a tady ještě není postel. A už tam bude, no nádhera lidi. Pohoda, pohoda, pohoda. Tak, opět jsme se dneska trošku pohnuli. Já tohle všechno vede na prodej, to je v pohodě, to je krásný. Petice, cože? Tak jo, Bart, berem ho. Nějaký lidský Bart se u nás chtěl usadit, no tak ježišmarja. Ale asi je cviče, tam těch psů nějak víc mě přijde. Doufám teda. Tak, doufám, že si něco zasadil. Jednu? Ježiši. To mě zabijte radši. Tak, dveře, kabinety, jo. No, a ještě teda tady uděláme jeden pokoj, že jo. Tak. To znamená, že nám reálně chybí dva pokoje. Tak je na příště můžeme jako naplánovat, ale to je asi tak všechno, co s tím teď udělám už. Tak, protože v zásadě jsem spokojen s tím, co jsme dneska dokázali. Jasně, nedokázali jsme toho moc, ale aspoň ten chrám máme furt slíbený, že jo? No nic, dobrý lidi, mějte se, uvidíme se příště a dobrou.